Pro všechny, kdo se právě teď chtějí obout do toulavých bod a vyrazit na výlet, je tady další díl cestovatelského magazínu Práchyňské televize. Vítejte u jeho sledování. Dnes vám představíme cestovatele Františka Šestáka z Blatné a na výlet vás tentokrát pozveme do Sušice. František Šesták při svých cyklistických výpravách našlapal tisíce kilometrů u nás i v zahraničí. V rozhovoru s Robertem Malotou vypráví třeba o tom, jak se na své cesty připravuje a kde se mu nejvíce líbilo. Ve studiu Práchyňské televize dnes vítám pana Františka Šestáka. Tento letos 74-letý muž se proslavil zejména neobvyklými výlety na kole. Po pádu železné opony to byly zpočátku profilem jenom lehké cyklotrasy, třeba podunajská stezka, ale záhy následovaly mnohem náročnější cesty, například alpské průsmyky, svatojakubská cesta napříč Evropou, jízda po legendární americké Route 66 a další. Nejdelší cestu jste podnikl před 10 lety v roce 2005 pod názvem Z Čech až na konec světa. Přesněji řečeno, jeli jste ve stopách mírové mise krále Jiřího z Poděbrad napříč střední a západní Evropou až do Portugalska. Ta cesta měřila víc než 6000 kilometrů. Jak na ní dneska vzpomínáte? No, vzpomínáme na ní s velkou radostí a pořád je to v nás a pořád o tom povídám, dělám přednášky a vždycky se mi to znova celá ta cesta vrací úplně v detailech. A vzpomínám na to rád i proto, že na tu cestu nás provázelo město Blatná i město Rožmitál, který vlastně spojuje lev z Rožmitálu, který byl pánem na Blatné. Ty nás celou cestu podporovali, dokonce jsme navštívili 4 partnerské města v Německu, ve Francii a ve Švýcarsku, města Blatná. Právě teď díky Blatné i Rožmitálu jsme si vzpomněli 10. výročí té cesty, čili na tu cestu se nezapomíná a v Blatné přišlo spousta lidí a ten večer, to bylo teď v dubnu, kdy to bylo 10 let toho, co jsme vyjížděli, tak se nás sešlo hodně a hodně hezky jsme si na to zavzpomínali. O 2 roky později jste se vydal do Ameriky na Route 66. V čem byla tato cesta jiná oproti dlouhé evropské cestě? No, tak to je úplně zásadní rozdíl. Evropa, to je každý stát, každá část Evropy je úplně jiná. Jiný charakter, jiná historie, jiná příroda, a jiné zvyky, jiná prostě krása. Jo? To, že to se teprve vnímá až dodatečně, když jsme se na to připravovali, tak určitý představy jsme měli. Ty představy se postupně naplňovaly, dalo by se říct úplně do detailu. A Amerika, v podstatě jsme jeli taky silně připravené, ale jeli jsme do neznámé. Ani jeden z nás jsme si nepředstavovali, že ještě se do Ameriky dostaneme. Začali jsme v Los Angeles a hned v Kalifornii pouště, polopouště, náhorní plošiny v Arizoně. A prostě už to bylo takový až fádní v některých dnech. A bylo to náročné snad ani ne tak fyzicky, jako na morálku, psychicky. A zase stejně tak, jako v Evropě, jsme se setkávali s takovým porozuměním a sympatiemi lidí, zvlášť potom krajanů. No a tu cestu jsme si obohacovali i tím, že jsme asi dvakrát jsme si půjčili auto, zajeli jsme se podívat do parku v Kalifornii. To se nám nakonec úplně nepovedlo, protože se zkazilo počasí. Pak jsme udělali si Grand Canyon, ten vidíme v televizi a v různých dokumentárních filmech často, ale když pak jste tam na té hraně, na té Římse, tak úplně je to jiný pocit a myslím si, že se ztratí dech. Zmínil jste se o tom, že dlouhé cesty jsou psychicky náročné. Jak to bylo v případě té americké? Připravoval jste se na ní nějak? Tak na každou cestu se dost pečlivě připravuju, protože když jedete po Evropě 6000 km a po Americe 4000 km, to se nedá bez přípravy dělat. Jo. Takže dejme tomu, tu Evropu jsem si připravoval možná 3/4 roku, Ameriku asi tak půl roku,
A myslím si, teď jsou dostupné informace na internetu, tak z toho jsem čerpal hodně. Věděli jsme v obou případech, do čeho jdem. Evropa se nám odměňovala tím, že byla vlídnější a Amerika byla drsnější na tu cyklistiku a vůbec na ty vnitřní prožitky. Jako jo, že ne snad, jak jsem říkal, ne okolím nebo lidma, ale tou přírodou a těma podmínkama, které jsme projížděli. Takže všechno jsme měli itinerář dokonale připravený, jsme se si vybrat takovou selekci udělat, co uvidíte, co neuvidíte v Evropě. A v Americe jsme museli jít pořád po té R66. Takže rozdíl je to podstatný. Taková dlouhá cesta určitě něco stojí. Kdyby někdo chtěl takovou cestu projet, co by to znamenalo z finančního hlediska? Je dobrý sehnat dobrou letenku. Především sledovat letenky, když je dobrá letenka, tak se nechá hodně ušetřit. Za další záleží na kurzu momentální. My jsme jeli docela, když byl dobrý kurz dolaru, takže to bylo taky, bylo to pod 20 korun, takže to bylo dobrý. Ubytování v motelech bylo na úrovni našich penzionů, bych řekl, ale se službama lepšíma, jako víc k tomu, že tam bylo možnost si vyprat, byť ráno bohatá snídaně, čili my jsme si se dobře najedli, o nějaké ovoce jsme si vzali na cestu a jinak se přes den ani moc nejedlo, spíš se pilo, protože jsme jezdili horkem. No a ta strava zhruba se nelišila při tom pobytu jako doma, a tak, abych to tak řekl, abych se vám vrátil k tomu dotazu, něco kolem 45 tisíc, 40-45 tisíc. No, tak. Jak dokumentujete svoje výlety? Tak příprava je určitý dokument, to mám zdokumentovan jako zpracovan písemně po jednotlivých dnech zhruba, se dá říct. Pak v průběhu cest, ať je to Evropa, nebo Amerika, nebo kdekoliv, je třeba si dělat poznámky, to, co se vidí a vidělo. A musí se to udělat hned ten večer, ať jste unavený jakkoliv, protože druhý den už přijde tolik zase nových dojmů, že když se nám to stalo, tak jsme se dohadovali, jak to vlastně bylo, aby to bylo přesně zdokumentované. No pak se fotografuje. Když přijete domů, tak si to všechno porovnáte, dáte fotografie a je to. A jaké jsou výstupy z těch vašich cest? Začali nás zvát v Blatné, v Rožmitále, po okolí na přednášky, na povídání s promítáním. Až při jedné přednášce někdo z těch posluchačů řekl, to by byla pěkná knížka, neuvažujete o knížce. A já jsem jako, to mi bylo 65 nebo 65, tak jsem říkal, já jsem knížky ještě ani nevydával, byť a je to problém. A najednou jsem k tomu jednou večer sedl jsem si k počítači a ne, se mi to začalo vybavovat. Podíval jsem se na přípravu, na realitu a teď jsem si promítal při tom fotky a najednou byl rukopis a byla knížka. Vaše cestovatelské záměry vážným způsobem narušila autonehoda v roce 2010. Jakým způsobem to ovlivnilo vaše plány? Tak první takový, když mi probrali v nemocnici v Pelhřimově, tak to vypadalo, že už jako je ze vším konec. A protože zřejmě tím sportem nebo ta fyzická kondice mi pomohla k tomu a silná jako vůle, myslím, i rehabilitace, že mi pomohla k tomu, že jsem se začínal pomalu zase dávat dohromady. No ale jinak musím teda říct, když jste se na to zeptal, nebo když jste se vrátil k té havárce, tak já musím jedině při každém rozhovoru musím poděkovat tady zdravotníkům a doktorům, že mě dali takhle dohromady. A v podstatě si myslím, že někdy, když se někdo stěžuje na naše zdravotnictví, tak by měl začít trošku sám u sebe, protože někteří se svýho zdraví nehledí a myslí si, že je někdo zázračně dá dohromady. Takže
využívám i tyhle příležitosti, abych opravdu tím doktorům a celému tomu rehabilitačnímu personálu a sestram vždycky vyslovil takový obdiv. Máte 74 let, jste po vážné autonehodě, v rekonvalescenci, ale optimisticky. Jaké tedy máte další plány? Já ty plány už teď moc neříkám, jako protože zase další dva roky uběhly od toho, kdy jsem nejel. A zase něco už jsem objel. Něco mám zase, hlavně bych dal asi něco z té železné opony, co jsme jeli od Baltu k Jadranu. A to bych si celkem přál zase udělat nějakou další trasu. Když porovnáte Českou republiku s ostatním světem, jak z toho vycházíme my z hlediska zážitkové turistiky? Tak docestuje, jako jsme cestovali, my máte bezprostřední každodenní třeba dvouměsíční styk s těma lidma, kde žijou a s tou projíždíte tou krajinou, kterou můžete vnímat, tak já už, mně se zdá, že někdy začínám cestovat jenom proto, že se těším, až budu zase doma a uvidím tady ty šumavské kopečky a u nás byla na druhou straně Brdy a rybníky a kapličky a Boží muka opraven rybníky. No to je prostě tady krásné, lesy. A takže doporučuji lidem, aby cestovali a budou to tady mít určitě doma radši. Máme to tu skutečně hezký. Tak to byl pan František Šesták. Děkujeme za rozhovor a přeji ještě hodně šťastně ujetých kilometrů. Děkuju za pozvání a na viděnou. Není to poprvé, kdy jsme se s toulavými botami zastavili v Sušici. Tentokrát si prohlédneme náměstí a zaměříme se na některé historické objekty a s nimi spojené příběhy. Sušice, město přezdívané jako Brána Šumavy, nabízí spoustu historických památek, které stojí za zhlédnutí. Současnou prostorovou podobu získalo Sušické náměstí po rozsáhlém požáru v roce 1707, při kterém byla zničena velká část města. Na první pohled nejvíce zaujme městská radnice, která se nachází uprostřed náměstí. Dvoupatrová renesanční stavba nabízí přístupnou 30,5 metru vysokou vyhlídkovou věž. Svou velikostí patří k jedné z největších radnic v Čechách. Současnou podobu získala po roce 1850. Do té doby se podle záznamů v budově nacházely dvě sýpky na obilí. Jen pár metrů od radnice se nachází empírová kašna, která zde stojí od roku 1783. Po náměstí se ale pohybujte opatrně a pozorně se dívejte pod nohy, abyste náhodou nešlápli na kámen neštěstí. Umístěn je v dlažbě na náměstí v prostoru mezi radnicí a kašnou. Ke kamenu se vztahují různé pověsti. Jedna z nich vypráví o jistém rytíři, který se jednoho dne opil a pistolí prostřelil obraz svaté Anny, který se nacházel v kapličce blízko města. Poté se rytíř vydal do Sušice, kde spadl z koně a na místě zemřel. Právě toto místo bylo označeno kamenem, kterému se od té doby každý stranil. Několik kroků od náměstí se nachází děkanský kostel svatého Václava. Postaven byl ve 14. století, krátce po výstavbě městských hradeb. Kostel měl původně dvě věže, ty se ale po velkém požáru v roce 1707 zřítily a s nimi i část lodní klenby. Poté byla postavena již jen jedna věž a kostel opraven v barokním stylu. Oltářní obraz svatého Václava pochází z roku 1861. Na oltáři jsou sochy svatého Blažeje, Prokopa a Erazíma. Budete-li se dívat pozorně, naleznete ve zdi zabílenou dělovou kouli, která zde zůstala po 30-leté válce. Zajímavých objektů naleznete v centru Sušice mnoho, tak pokud budete mít přes toto město cestu, určitě se zde na chvíli zastavte. Toulavých bot je to dneska všechno. Na viděnou se budeme těšit zase příště, kdy především dámy, slečny i dívky pozveme na návštěvu Muzea panenek. Tak si zatím užívejte své vlastní výlety a procházky. Budete-li mít chuť a čas, další reportáže, informace a pozvánky na turisticky zajímavé akce najdete na webových stránkách TV Prácheň a na Facebooku. Prácheňská televize. Žijeme cestováním.
Petřík Brokers pro vás bezplatně zajistí nejvýhodnější pojištění na trhu. Po dobu trvání pojistné smlouvy bezplatně zprostředkujeme likvidaci pojistných událostí. Neřešte to, co my umíme vyřešit za vás. Potřebujete Petřík Brokers. Tradiční slavnosti kaše v Horašťovicích už 27. června. Bohatý jarmark, historické kostýmy i zbraně, divadelní a hudební produkce, show Zdravými ptáky a medvíďaty, soutěž o nejlepší kaši a největšího jedlíka, večerní koncert skupiny Děda Mládek Illegal Band. Slavnosti kaše si přijďte užít do Horašťovic 27. června. Na tomto místě může být vaše reklama. Inzerujte v Práchenské televizi. Letní turistická sezóna právě začíná na webu TV Prácheň. Pochlubte se svými cyklovými lety, zaznamenejte zajímavé kulturní akce, prozkoumejte historické a technické památky, zdokumentujte svoji cestu na vodě, zkrátka vemte svůj fotoaparát na výlet a cvakejte. Více informací hledejte na webu tvpracheň.cz.